Okresní fotbalový svaz v Opavě pořádá ve spolupráci s obcí Chlebičov letní fotbalový tábor, který se uskuteční v termínu od 15. do 20. července letošního roku. Po zvážení všech okolností jsme se rozhodli, že tento kemp by měl být především zaměřen na rozvoj fotbalové aktivity dětí, a vzhledem k tomu, že jsou prázdniny a nechceme, aby lenili někde jenom u moře, tak chceme i se podílet na rozvoji jejich fotbalu. Tento tábor je určen pro takzvanou kategorii dětí U12 a U13, co jsou děti ve věku 12 a 13 let. Tábor není určen jenom pro chlapce, ale i pro dívky. Cena za tento tábor je, si myslím, velmi lidová, 1400 korun. Takže všechny zájemce, kteří mají chuť se zúčastnit této akce, se můžou přihlásit na webových stránkách www.ofsopava.cz, kde zjistí podrobné informace. Kontaktní osobou je v tomto případě sekretář inženýr Radek Kotík, který k tomu řekne další věci. Já si myslím, že tento tábor splní určitě své očekávání a že se přihlásí co nejvíce dětí. Hlavními organizátory tohoto tempu jsou dva bývalí golmani prvoligoví. Jedním z nich je pan Jiří Berousek a druhý z nich je Willem Axman. Oba kdysi chytali za fotbalový klub Ostroj Opava, takže mnozí z nich ji znají. Myslím si, že jsou to výborní lektoři. Nebudou to jediní lektoři na této akci. Určitě přijde i více zkušených, jak současných, tak bývalých prvoligových fotbalistů.